Kulové ventily Hertz se systémem ProClean. Principem je patentované řešení pro plachu prostoru okolo koule. U běžného kulového ventilu v tomhle prostoru zůstává určité množství vody, které žije svým životem. Krystalizují zde minerály, množí se bakterie, zvyšuje se riziko vzniku legionely. ProClean zajišťuje trvalý proplach prostoru okolo koule. Systém ProClean prodlužuje životnost a bezchybnou funkčnost kulového ventilu. ProClean. Dlouhá životnost. Maximální hygiena. Hertz. 100% evropský.